Chceš si v roce 2024 vybudovat zdravé návyky? Potřebuješ pomoct s vymyšlením tvojí ranní rutiny? Tohle videjko ti dá tipy na nové ranní návyky, dodá ti motivaci a pomůže ti do roku 2024 vstoupit jako lepší člověk. Ahoj, moje jméno je Denny a vítám vás u dalšího videjka. Je docela pozdě, nebo jakoby není pozdě, ale nevstávala jsem úplně v 5 dneska. Jestli už mě znáte, tak vítejte zpátky a jestli jste tu noví, tak hello. Já jsem Déňa a postuju tady na YouTube o wellbeingu a studování. Hello, hi. Dnešní videjko bude moje ideální ranní rutina. To protože moje ranní rutiny jsou vždycky moje nejoblíbenější videjka. Já jsem velký fanoušek jako hezkých rán, hezkýho rána. Je to moje nejoblíbenější asi doba z toho celého jako dne. Ještě jednou připomínám, že tohle je ideální ráno a každý ráno takhle nevypadá, třeba ráno do školy. To je jakoby fakt každý den jiný. Dneska je pondělí, ale my máme ve škole volno. Já jsem se rozhodla tohle videjko natočit, protože teď je přede mnou týden ne v Česku, zítra odlítám. A později v tomhle videjku se ještě dozvíte, kam odlítám. Abychom už začali tu ranní rutinu, tak teď si budem dát dolů quick snack before gym, protože ráno pojedeme do gymu a uděláme si čaj. Já jsem přestala pít kafe a myslím si, že to je to nejlepší rozhodnutí, které jsem kdy v životě udělala. Okay, let's go. Jedna z věcí, kterou hned ráno nedělám, je třeba, že si hned nestolu postel. Nejdřív si radši otevřu okno. Z toho oblečení prostě vyjdou takový ty breberky. I know, že tam nejsou breberky, ale chápem se. Potom teda běžím hned dolů si udělat snídani. Takovej pro meal, jako meal se snažím mít až kolem 12. hodiny. No a všechno jsem si to teda sebou vzala nahoru. Ok, takže protože není čas ztrácet čas, tak já jsem si vzala ten menu. Není mě právě cukr, ono to chutná extrémně jako jenom rozmašírovaný jahody, takže love that. Čas si vzít své daily vitamínky. Ještě se taky podívám, jak si jde včerejší videjko, který jsem vydávala. Cute! Já jsem ho vydala včera ve 21 něco, takže úplně chápu, že to nebyl asi úplně ideální posting time. Jdem si psát to-do listu. Taková moje klasika je, že já si do toho to-do listu vždycky naházím co nejvíc věcí a potom to vůbec nestíhám, takže jenom takový reminder, že je úplně normální nikdy nestihnout všechny věci, co na tom to-do listu prostě máte. Ok, to-do list máme done a máme tam toho docela dost, takže musím dělat. Also jedna věc, kterou ještě teď rychle udělám, je, že já jsem si ještě nedopsala minuloroční deník, což mě hrozně mrzí, už je v podstatě skoro únor. Ale určitě bych si tam... Já se tam v podstatě dopisuju ty věci, které bych chtěla nechat v minulém roce a nepřinést si ho do tohohle z toho. Takže teď ještě věnuju třeba 5 minut toho, že se budu psát do toho deníčku. Ok, já jsem se byla teda vyčistit zuby a udělat nějakou ranní hygienu. Keep in mind, já jdu do gymu s tím, že já jsem to v sobotu dostala, dneska je pondělí. Takže cute, mi vlasky nevlaskujou. Právě, že minulý týden jsem byla taková dost takže ten gym byl hodně mid, nebylo to nic jakože extra super. Častokrát jsem tam prostě jenom šla, udělala jsem si fucking 2 cviky a šla jsem do prčic, protože to prostě nebylo možný. And that's ok, prostě jako naše ženský tělo funguje jinak než to mužský a mužský může prostě celý měsíc podávat úplně stejný výkon, ale my ne, protože to ženský tělo prostě funguje úplně totálně jinak, takže just saying, že to prostě je úplně normální. Každopádně teď chodím do gymu pravidelně pondělí, středa, pátek, je to super a tohle je takovej pilotní den, kdy já bych vlastně tuto prostě tohle pondělí chtěla transformovat buď do neděle nebo soboty. Mezi tím, co si vlastně budu dělat tu skincare a malinko make-upu do gymu. Já ráda prostě vypadám cute vždycky a make-up tomu hodně přidává, takže proč nebejt cute do gymu, že jo? No, takže mezi tím se tady natočím. Ok, já jsem si teď natočila TikTok, make-up je done. Já si myslím, že jsem se úplně nepřemalovala, možná mám trošičku až moc tmavou tu pusu, ale I just guess, mám prostě Dior lipstick a já si myslím, že jsem si koupila špatný shade. Já si učešu, oblíknu se a potom teda vyrazíme spolu do gymíku. Ok, takový můj totálně pro tip, že když to máte, tak já třeba mám tendenci být fakt jakoby hodně nafouknutá i teď jsem taková jakože hodně bloated. Je super si brát sukinky, které jsou kraťasy, protože pod tou sukinkou se nic nerýsuje. Já se cítím obecně nejvíc koupě, když můžu jít do gymu v té sukince, ještě když vím, že jsou prostě pod ní kraťásky, takže je to hrozně nice. Potom jsem si uvědomila, že budu potřebovat brzo do gymu nebo do školy nějakou jakoby tašku. Já mám tašky jakože plátěnky, které jsou velký a malý, ale chtělo by to prostě nějakou tašku, která by byla, nevím, prostě jakoby od nějakého brandu šitá hezké, aby to prostě nebyla jenom plátěnka. Alrighty. Zabilíme a let's go to gym. Nebudu brát kameru, protože je moc velká, byla by to úplně zbytečný.
Já po natáčení tohohle z toho videjka mám strašně moc práce do školy a uvědomila jsem si, že všechno, co teď dělám do školy, dělám na počítači a že jsem v podstatě na svém laptopu extrémně závislá. Svůj první laptop jsem si kupovala na prvák na střední, protože mi bylo jasný, že z největší pravděpodobnosti budu na počítači dělat mnohem víc než na základce. Je strašně důležitý si vybrat správný laptop. Hlavně nechcete něco extra těžkého, protože s tím laptopem budete do školy z největší pravděpodobnosti nosit i sváčů, oběd a další jiné učebnice. Proto mám pro vás naprosto ideální tip na Lenovo IdeaPad Slim 5. A taky si ho tady s váma dneska rozbalím. Je to základní laptop pro běžné uživatele, notebook si na nic nehraje a je skvělým parťákem, který nikdy nesklame. Cena je teda necelých 20 000 korun, má procesor Intel Core Ultra 5 125H, je to první AI procesor. Ultra to v tom méně znamená, že se jedná poprvé v historii Intelu o dlaždicový procesor, je to úplná novinka, má 14 jader a 18 vláken. Jedna z věcí, která se mi na tomhle notebooku strašně moc líbí, je baterie. Na tomhle můžete videjko sledovat třeba i 10 hodin a ten laptop se nevybije. Displej je mega velký, Full HD, má 16 palců, je krásně tenkej, jak už říká název Slim. Notebook je fakt lehkej, má pod 2 kg, což znamená, že když v tašce potáhnete ještě něco, třeba učebnice nebo svačinu, že tohle to zase až tolik neváží. Tenhle ten notebook je určitě pro někoho, kdo potřebuje velký displej a numerickou klávesnici, což už každý notebook nemá. To je právě zajímavý, že má tak málo kilo a i přesto má celou numerickou klávesnici. No a nabíjí se s USB-C konektorem. To je konektor, který má většina telefonů, takže tuhle tu nabíječku můžete použít i multifunkčně. Za mě bych tenhle ten notebook určitě doporučila všem studentům a lidem, kteří zkrátka potřebují sebou tahat notebook všude, jak do práce, tak do školy nebo třeba na nějaký služební cesty. To je všechno a moc děkuji za nabídku téhletý spolupráce. Já teda budu pokračovat tenhle ten vlogísek do gymu. Já jsem měla dneska ten gym takovej hodně myšmašovej a delší, protože ten minulý týden, jak jsem to dostala, jsem úplně nebyla motivovaná do toho gymu chodit a ještě bych jednou tady chtěla připomenout, že to je úplně normální. My ženy podáváme každý týden jiný výkon, protože jsme v jiný fázi našeho cyklu. Na obrazovce máte potom věci, které jsem dneska dělala. A by the way, miluju běžecký pásy tam u nás v tom gymu, protože já si tam vždycky ten mobil položím na to držátko a koukám se na YouTubeový videa. Tak jo, to je všechno. Se vrátila domů. A opravdu jsem si už i changela fitík, protože jsem to už nemohla v tom gym fitu vydržet. Gym se mi dneska trošičku prodloužil, protože ten poslední týden byl takový No ale místo toho, abych dojela domů v jednu, tak jsem dojela domů ve tři. Opravdu jsem vůbec nesnídala a tak, takže si teď budu dělat jakoby nějaký jídlo, ale dala jsem to spíš mačů. That's so toxic, oh my fucking god. Ne, ale já se teď jako nějak přirozeně snažím dostat do kalorického deficitu a myslím si, že až jednou jakoby budu dělat nějaký víc jakoby fitness zase videjko. Tak vám určitě dám vědět proč. Určitě bych prostě chtěla, aby takhle třeba vypadala neděle ráno, ale uvědomuji si, že kdybych se vrátila domů ve tři, tak bych za půl hodiny prostě musela jet na taneční a v neděli by to byl velký výdej. But jako nezní to špatně, já mám ráda takovýhle nějaký své osobní challenge, takže uvidíme. Já jsem hlavně mega ráda, že jsem prostě stěla ten gym. Teď budu muset volat do Evropského parlamentu, což se mi fakt jako nechce, ale to jsou dneska nějaká moje main jako věc, kterou musím stihnout, je si do parlamentu tu zabalit. Mě čeká prostě týden bez školy, to je tak hrozně lovely. A ještě mě potom na letišti bude vyzbravat přítel, takže to bude hrozně nice. Oh, also jsem oplavák, já se tak hrozně těším, až si to dneska večer dám, protože já jsem se minulý rok, jakože už třeba v půlce roku začala stokrát víc věnovat svoji jako skincare a já jsem si uvědomila, jak prostě pro mě je třeba podstatný být zimně opálená, že já se cítím stokrát víc confident a je to prostě totální confidence boost, takže proto jsem si koupila nějaký nový jsem oplavák, tentokrát je to olej. Já jsem si doteď vždycky kupovávala krémy, ale vím, že kolikrát to opálení nebylo úplně rovnoměrný, takže I decided to try prostě olejček. A poslední step téhleté rutiny tak bude si udělat něco dobrého. A měla bych se asi podívat na Pinterest na nějaký inspo, protože actually vůbec nevím, na co mám dneska chuť. Co jdu mrknout na Pinterest a potom se vám ozvu hned v kuchyni. Ok, já si ještě mega rychle vrátím k tomu, jak jsem řekla, že no, prostě, že jsem jedla mega pozdě v 15, to je prostě hrozně toxický. I'm so sorry, mýmu tělo v ten den, protože já jsem měla mega ultra hlad v tom gymu, ale neměla jsem co v ten moment jíst, protože jsem prostě byla v gymu. Nedoporučuju vám jíst takhle pozdě, myslím si, že 12. hodina by normálně byla úplně v klidu. Můj obídek je actually pěkně basic, but I don't care, all that matters, tak je to, že v tom hodně proteinu, prostě to má všechno, co jídlo potřebuje, je to nutričně kompletní, dejme tomu, takže let's go popat.